Tady nám vyrostlo několik střešíčky. Tak kde pak se to tady vzalo? Ajaj, já mám hodnou. To jsem přece ráno nachystala pro babičku. Ona je nemocná a ráda tě uvidí. A pan Košíka odnesí to? Já mám ráda, že jdu za babičkou. Maminko, můžu zkrátku přes? No to tě ani nenapadne, jedi hezky po cestě, tam se ti nemůže nic stát. Tak dobře, já můžu, ahoj. Ahoj, já nemám si čas. To je nuda. Nikde ani živáč. Takovou pěknou skarbu tady máme, ale nikdo po ní nechodí. Jak já se nudím. Jak já se nudím. Někoho slyší, někdo si zpívá, někdo jde. Kam já se jdu schovat, kam já se jdu schovat. A tak se schovat. Mami, já se nedobrý, že jsem šla s krátkou. Necháš ten koží potvoru, to je pro babičku, ne pro tebe. Já nejsem žádná potvora, já jsem vlk. Ale chtěl jsi si myslit něco, co patří babičce, a to žádný slyšný už viděl. Ona se mi vůbec nebojí a ještě mě poučuje, to jsou dneska lidi. Teda patří si. Ne. Já jsem Karpulka a ona tý věc nemocnou babičku. Nemocnou babičku? Tak to ti nesmím zdržovat, Karpulko, tak to musíš jít hnedka za babičkou. A hezký hodně pozdravu. Tak dobře, já jdu pozdravovat a ty nelekej slušné lidi. Když je babička nemocná, to jistě bude sláva. A já vím, kde babička ví. A já musím jít do Čeňška kůka. Dej na dobu babička. Ty moje nohy už mi nějak neslouží. Musím se otočit, no. Kdyby tak přišla Karpulka, mám tady první jahody. Ta by se určitě pochutnala. To jsem já, Karpulka, to je já, Karpulka. A Karpulka přišla, tak pojď dál. Ne, chodičko, ty jsi zamkla. Jsi zamkla? Jak se nespomínám. Počkej, pojď dělat ten. Dobrý den, na dobrou kouča, já to mám. Zuby!
Vole, jsem si tohle kabinka. Já už dneska nic nepotřu. Já se musím spíš něčeho napiš. To pak já musím. Tam.